upozornit, že jsme na volném prostranství. A kurva. Sakra. Hajzlo, počkejte. Auto. Jo. Páni. To mi ho teda vyndej. Já to zvládnu. Co? Já ho někam odlákám. Poběžím k němu a budu řvát. Tím získáte čas a doběhnete do garáže. Ale on tě může zabít. Tak si to zasloužím. Celý život jsem byl hajzl a sobec. Myslel jsem jen na sebe. Je správný, že to poslední, co vykonám na téhle planetě, nebude pro mě, ale pro vás. Craigu, tohle není nutný. Díky moc, Craigu, jsem ti opravdu moc vděčný. Bezpáteřný. Prosím, přátelé, udělám cokoliv. Jsi správný chlap. Na viděnou nebi. Hele! Ty hovado! Víc si mě! Tak pojď si dáte kokote! Nikdo se tě nebojí! Nejsi mýval! Tak se pohni, ty srame! Nikdo se tě nebojí! Já jsem Craigovi přece. Já! Co to chce udělat, Craigu? Doufám, že máš rád velký péra, protože tě rozmrdám na hadry. Takže ještě jednou a naposled. Co nejsi Špaňány? Já to věděl. Co se děje? Craigu. Craigu. Kde je?